No můžete, a koně dostali se, no. Ano. No tak já, ale jej dáš tě husy. Husy nikdo nevyhnal na pastvu. Biješ tě ještě za děvčata za husami. Můžete, ale slyšeli jste ty kravičky, jak tam bučeli? No ještě nikdo nepodojil. Tak, děvčata, ještě do kravína. Myslím, že můžete. Dneska jste tolik práce udělali. Tak a umíte tancovat?